docentka Rohovská se zaměří na spolkovou tradici v našem prostředí a smysl dělení neziskových právních forem a jejich vhodnost k různým typům činnosti. Kratice se zamyslíme veřejnou prospěšností a její smysluplnou aplikací. A o tom, jak by měl stát nestátní neziskový organizací pomáhat v oblasti legislativní, například prostřednictvím Rady vlády pro nestátní neziskové organizace, a o tom, jaké staví státní správa pro třeba nevědomky bariéry. Máme tady na mysli hlavně nové zákony, jako třeba rejstříkový zákon a konkrétně bariéru poplatku za zápis do rejstříku. Takže děkuji, příjemné odpoledne. Čas se nám pomalu naplňuje, takže já některé věci možná trošku zkrátím, zejména to rozlišování těch právních forem, protože zde už leco se zaznělo, že v podstatě záleží především na účelu a činnosti té konkrétní právnické osoby, která je, což je potom rozhodující pro volbu. Já bych ovšem chtěla začít možná tou spolkovou tradicí, která je určující v našem právním prostoru. Já jsem vlastně, nebo se dlouhodobě tak nějak zamýšlím nad tím, proč vlastně existuje taková jakási jedná nevraživost uvnitř toho neziskového sektoru, že prostě existuje celá řada zájmových skupin, jedni reprezentují zájmy, já nevím, poskytovatelů sociálních služeb v podobě obecně prospěšných společností, jiní hájí spolkové zájmy, ty rizí spolkové zájmy a tak dále, úplně stranou nechává problematiku nadací a jejich zájmu, ale v podstatě tak nějak jsem došla k určitým závěrům, které bych vám tady chtěla v této souvislosti alespoň velmi krátce shrnout. Předně bych chtěla říct, že jestli v našem prostoru, tedy středoevropském, fungoval, co tedy je zde nazýváno, ne zcela správně, neziskový sektor na nějaké bázi, kdy to byla zejména tady ta spolková báze. Když se podíváte po Evropě, když se podíváte do Ameriky, ty přístupy byly velmi rozdílné, ale myslím, tady v tom našem právním prostředí konkrétně bývala rakouská, uharská monarchie, Švýcarsko, vedlejší Německo, museli tady ten náš středoevropský prostor, skutečně to združování se za nějakým účelem, ať už vzájemně nebo veřejně prospěšně, bylo vždycky především tedy na té bázi personální. Na rozdíl třeba od příkladu Nizozemí z Evropy, nebo třeba přístupu v Spojených státech, kde naopak, jak si tady tyto věci fungovaly, zejména tedy na bázi nějakých těch zpočátku kterých charitativních trustů, ze kterých se potom pozvolna stávaly jakési inkorporované entity, které potom byly využívány tady k těmto jiným než výdělečným účelům a v podstatě tady v této sféře tam byl základní rozlišovací prvek, který právě jednak, jestli se jedná o vzájemně prospěšnou, jednak jestli se jedná o veřejně prospěšnou činnost, respektive účely a rovněž tedy mezi těmi obchodními korporacemi a těmi charitativními korporacemi, tak řekla, chci říct, že korporace neznamená v tomto slova smyslu to tež, co v tom našem slova smyslu korporace, ale že to bylo incorporate, to znamená, že to bylo někde zapsáno a někde nějakým způsobem zmotněno či zachyceno. Tak bych chtěla říct, že tady vznikl takový trošku informační šum z mého pohledu, že korporace, tak jak ji chápe občanský zákonník například a americkému slova smyslu korporace není úplně to stejné, že v podstatě mezi ty americké korporace můžeme v klidu zahrnout i OPSky, ústavy, nadace, nadační fondy, pokud budou zapsány, tedy budou incorporated na rozdíl od korporací, tedy od toho personálního základu v naší zemi pysná i šiška. To je první mýlka, která tady prostě je a myslím si, že je vhodné na ní upozornit. Rovněž tady tenhle ten dvojaký přístup mezi tedy tím přístupem ve Spojených státech a Evropu ještě tady zazní, protože si myslím, že sehrál určitou roli, ale já bych se chtěla vrátit ještě zpět na začátek třeba 20. století, kdy v podstatě se začal konstituovat ten spolkový sektor v tom Rakousku-Uhersku, kdy byl přijat ten zákon spolčovací v roce 1867 společný pro celou, tedy pro celé Rakousko a všechny tedy tyto státy. A chtěla bych zdůraznit, že možná to zní až překvapivě, ale ve své době ten zákon byl velmi pokrokový, protože do té doby nebylo možné vůbec
zatímco tedy pro fundační entity, tedy tak nebyl majetkový základ, existuje přísná pravidla, přísný dohled, tak v podstatě tady ten sektor spolkový, jak tak řekla, se mohl různým způsobem rozvíjet a známe všichni, jak v české, tak německé spolky z doby první republiky, které fungovaly velmi dobře a ty české spolky samozřejmě měly společnou jednu zásadní otázku, to byla česká otázka, která se nám potom zobrazovala ve všech jakýchkoliv spolcích, ať už to byly turistické spolky, čtenářské spolky nebo jiné. Potom vlastně po vzniku Československa trošku ta spolková činnost ustala, ono to mělo i souvislosti hospodářské, souvislosti na krizi, potom v podstatě druhá světová válka, no a potom jaksi následný vývoj, kdy nemůžu říct, že by se lidé nespolčovali nebo nezdružovali za určitým účelem, ale nezdružovali se v samostatných subjektech, ale pod hlavičkou státu, nicméně jaksi k nějakému spolčování v podstatě docházelo i v období socialismu. No a vlastně jeden z prvních zákonů, který byl přijat po roce 89, byl zákon 83 z roku 90, kde se v podstatě projevilo naplno takový nějaký ten svobodný přístup, tak a teďka budeme moci využívat tady této formy a to osamostatnění se z té struktury státní a tak dále, to se tam všechno nějakým způsobem zrcadlilo. V každém případě tady tenhle ten zákon umožňoval mnohé a na dlouhá léta až do roku 95 byl přijat zákon o obecně prospěšných společnostech. V podstatě celá řada aktivit byla právě provozována pod správní formou občanského sdružení, protože to byla nejjednodušší právní forma, v podstatě neexistoval žádný rejstřík, velmi jednoduchý způsob vzniku, proto také ministerstvo vnitra eviduje něco přes 100 000 entit, tedy vedených právní subjektivitou, které ty spolky v podstatě, nebo pobočné spolky, kterými jsou, což samozřejmě není, bych řekla, fakticky reálné číslo, nicméně aspoň to ukazuje tu chuť nějakým způsobem tuto formu opět využívat pro jakékoliv účely. Tohle je důležité pro jakékoliv účely, samozřejmě základním limitem zde je a vždycky bylo, že tím hlavním účelem nemůže být to podnikání, o kterém tady už byla řeč, tomu se nechci vracet a rozhodujícím momentem je zde ten okamžik nerozdělování toho zisku, že v podstatě to podnikání, když bylo přípustné, bylo spíše prostředkem než účelem samotným, to je ten základní mechanismus, který je uznán zase i v jiných evropských státech, v Rakousku, v Německu, v podstatě tohle ve Švýcarsku, to je v podstatě ten základní moment. Je to prostředek, nikoliv cíl, je to prostředek, nikoliv účel všech tady těch nevýdělečných organizací, jak bych řekla. Totéž se nám objevuje u nadací, totéž se nám projevuje u těch spolků. Když jsem se dívala vlastně při tady této debatě, hlavní vedlejší činnost, možnost provozování určitých výdělečných aktivit v rámci hlavní činnosti spolku a tak dále, tak jsem se dívala i na související právní předpisy právě v těchto zemích, které zmiňuji a můžu vás ujistit, že právě na rozdíl třeba od Německa, jak v Rakousku, tak ve Švýcarsku panuje v podstatě velmi liberální přístup k těmto aktivitám, tedy možným výdělečným aktivitám provozovaným v rámci hlavní činnosti těch spolků. Já bych tady chtěla říct, že Rakousko odmítlo, a to i po přijetí nového sdružovacího zákona rakouského, tedy spolčovacího zákona, odmítlo v podstatě to rozdělování, striktní rozdělování na tedy nebo oddělování té výdělečné činnosti, respektive podnikání pouze do té činnosti vedlejší, že odmítli koncept takzvaného nebenzweck privilege, což je v podstatě jakoby vedlejší činnost, která je provozována podnikatelská pouze v rámci té hlavní činnosti a připomněli se spíše, že ten koncept je volnější a že lze určité tedy výdělečné aktivity provozovat i v rámci té činnosti hlavní a existuje na to i velmi zajímavé rozhodnutí Rakouského ústavního soudu, které možná by stálo za vaši pozornost, který už je z roku 2019.
podstatě bylo dosaženo jakéhosi konsenzu, i když v souvislosti s návrhem toho nového spolučovacího zákona rakouského z roku 2002 byla vedena i ta diskuse o tom, že by ty spolky nesměly provozovat tady tyto výdělečné činnosti v rámci té hlavní činnosti. Takže jenom vám chci říct, že co se týká rakouského přístupu, mají spíše tady tenhle ten liberálnější koncept. Ve Švýcarsku dokonce je uváděn příklad, že jakoby dotažení do úplného, dalo by se říct, extrému, například existenci spolku jednoho, který provozuje obchod se starožitnostmi v rámci své hlavní činnosti, ze kterého veškerý svůj výnos, který financuje svou hlavní spolkovou činnost, kterou je podpora nějaký veřejně prospěšný účel, nepamatuji si, jak říkala, je to tady tímhle způsobem koncipováno a v podstatě judikatura jaksi dospěla k závěru, že i takový postup je možný, když je to výjimečná situace. Já říkám, já vám akorát chci ukázat tu šíři těch nejrůznějších názorů a že budeme muset hledat naši vlastní cestu a určitě to bude judikatura, která bude hledat tu cestu, kde jsou ty hranice. Já si myslím, že ten občanský zákonník nenastavuje ty hranice nikterak ostře, ani to stanovisko toho kanclu není v podstatě, nebo i bych řekla, nebylo ani možno to nějakým způsobem seknout, tak tady je ta hranice a teď to bude na jednu stranu tak a na druhou stranu tak. Proto není to s nás tak jednoduché. Myslím si, že tam velmi důležité, co řekl docent Hagal, ta proporcionalita. V podstatě přemýšlíme nad tím, jakoby, co je tím účelem, jakým prostředkem toho účelu je dosahován, a jestli je tím prostředkem právě něco takového, tak říkám, ta debata by se o tomto měla vést, ale nemělo by se to nějakým způsobem na začátku upnout způsobem. Nelze poskytovat sociální služby v rámci hlavní činnosti jenom proto, že se jedná o nějakou činnost, která by mohla být v konečném důsledku zisková. Myslím si, že takhle ta otázka nestojí a není to v podstatě, bych řekla, něco, co by bylo u nás nějakým způsobem tragičně tímto způsobem vnímáno. Možná do jisté míry určité modifikace došlo v souvislosti s přijetím zákona o obecně prospěšných společnostech tehdy v 90. letech. Tam se projevil v podstatě ten americký koncept. Do jisté míry to z mého úhlu pohledu možná vyplňovalo jakousi ne zcela zacelenou díru v tom smyslu, že kdyby bývaly byly možná SROčka, bylo možno samozřejmě je zde možnost zakládat je za jiným účelem než podnikáním, ale kdyby se k ní možná i daňové předpisy a jiné veřejné právní předpisy postavily trošku jinak a řekli, že když bude v podstatě mít tu strukturu toho z té společnosti s určením omezeným, založenou za jiným účelem než podnikáním a splníte nám nějaké parametry, takže byste dejme tomu mohli být zdaněny obdobným způsobem, jak byly třeba zdaněny ostatní neziskové organizace a tak dále. Tohle to jsou všechno věci, které historicky sehrály určitou roli. Potom samozřejmě přijetí zákona o obecně prospěšných společnostech mělo vliv na to, že zákon o nadacích nadačních fondech omezil aktivity nadací pouze na grantování a tak dále. Já bych chtěla říct, že tady k tomuhle se tady ten nový občanský zákonník nepřiklonil, v podstatě vychází z toho tradičního členění na ty korporace, které mají personální základ, na ty fundace, které mají majetkový základ, včetně toho tedy, já mezi ty fundace tedy řadím, nebo s nějakým tím, nebo mezi fundační typy právnických osob řadím i ty ústavy, což samozřejmě potom má určité konsekvence, ale chtěla bych tady říct jednu základní věc, a to už se dostávám k bodu dvě, že tady tohle to jakési členění nebo to obrovské množství nejrůznějších typů právnických osob, které nám ten náš právní řád nabízí, v podstatě možná toto všechno komplikuje. My jsme měli jeden typ korporace, jeden typ fundace, možná, že bychom si s tímto lépe vystačili, protože by to možná bylo v tom i jednodušší daňově a tak dále, ale to je situace taková, jaká je, domnívám se, že není, nebudeme se bavit lege ferenda, když máme teďka od 1.1.2014 nějakým způsobem ty noty napsané, podle kterých alespoň nějakou dobu teď budeme hrát. Zdůraznit chci, že je to v podstatě volba toho zakladatele, jakékoliv právnické osoby, k jakému účelu chce využít jakou entitu. Zákonodárce to zkomplikoval tím, že mu řekl, tady máš 8 různých forem, které můžeš využít. Je to jenom tvoje soukromoprávní rozhodnutí, jestli vůbec založíš právnickou osobu nebo budeš dosahovat toho účelu bez toho, aniž bys nějakou právnickou osobu zakládal, když se rozhodl.
nemají úplně jasné kultury. To vidíte v tom samotném občanském zákoníku, máte řečeno, že se třeba jenom právní formu ústavu použije přiměřeně úprava nadace. To znamená, že tam máme obrovský a nevyjasněný, prosím vás, jakýsi manévrovací prostor, jak já si můžu upravit tu strukturu té právnické osoby, zejména co se týká jejich vnitřních poměrů a tak dále. V té spolkové části to máte úplně totálně volné. Samozřejmě máte nějakou dispozitivní úpravu, ale pokud si v těch stanovách stanovíte jinak, jaká bude vaše organizační struktura, tak jediné, co musíte mít, je v podstatě statutární orgán a nejvyšší orgán, který ovšem může spadnout v jedno a záleží, můžete mít totálně autoritativně řízený spolek vůdcovského typu, jak se říká, a můžete mít v podstatě fundaci, můžete mít nadaci, která bude mít nějaký široký, nebo budete mít ústav, kde budete mít i zakladatelů, kteří se vám budou chovat v podstatě jako jakási jako akcionáři akciové společnosti. Tady tohle to jsou všechno, prosím vás, věci, které jsou v moci těch zakladatelů. Takže se nám tam stírají ty rozdíly mezi těmi právními formami a říkám znovu, my si můžeme v podstatě pro nějaký účel zvolit z těch právních forem, které nám ten zákon nabízí. Má to jiný daňový režimy, zejména to znamená, ty jednotlivé daňové režimy budou pravděpodobně určující potom pro tu konkrétní činnost té právnické osoby. Jestli chci mít široký daňový základ, udělám si ústav, jestli chci mít úzký daňový základ, udělám si spolek. Rozumíte mě, jo? Takže takhle bych to asi viděl, co? Režim, protože kdyby to tak nemělo být, tak nevím, proč tolik máme. Takže si myslím, že jak si úmysl zákonodárce byl to tímhle tím způsobem nadrobit, tak vytvořil tady tenhle prostor pro tu širokou diskuzi. A ono to samozřejmě potom má fatální důsledky, protože většinou už se z té své konkrétní právní formy nedostanete. To znamená, že ve chvíli, kdy si tu právní formu zvolíte, tak ji máte a pokud se tedy to není dáno tím způsobem, jakože tam máte nějakou možnost v podstatě transformace, tak většinou zůstáváte v té své právní formě nadále, ale to vás prosím vás nějak nelimituje, protože vy si stejně můžete založit podnikání, společnost za korunu, společnost s ručením omezením, tam vyvést třeba některé své podnikatelské aktivity, takže já si myslím, že ta variabilita je velmi vysoká. Takže tohle to bylo nějak tak v té druhé otázce veřejná prospěšnost. Zaznělo zde, že ministerstvo spravedlnosti chce předkládat opět ten zákon, nicméně se opět otevřou některé související otázky. A já tady, když tady máme kolegy z ministerstva financí, tak bych byla velmi ráda, aby ta jejich otevřenost zůstala taková, alespoň taková, jaká je, aby ten soulad té daňové úpravy s tou úpravou civilní, tedy statusu veřejné prospěšnosti, byl alespoň takový, jako byl v tom původním návrhu daňových předpisů, než tedy spadl pod stůl zákon statusu a tím pádem je tady ten režim, protože se domnívám, že bez toho, aniž by tady tyhle ty dvě hladiny spolu nějakým způsobem komunikovali a hráli, se nedá obdobná koncepce vůbec prosazovat. Samozřejmě ke zvážení dávám, že ani tady v tom návrhu ministerstva financí nebyly vzaty na milost, abych tak řekla, když chápu to odůvodnění ze strany ministerstva financí, nebyly vzaty na milost právě právní formy typu společnost s ručením omezeným a akciová společnost založená za jiným účelem než podnikáním, že by mohli dosáhnout na ten status toho veřejného prospěšného daňového poplatníka, co si myslím, že o tom tady možná ještě rovněž diskuze být vedena mohla. Poslední věc, o které jsem chtěla hovořit, je nějak, já jsem si to pro sebe tady nazvala vztah státu, a tedy neziskového sektoru, a k tomu, abych vystoupila tady s tímto, nebo úvahou na toto téma, mě inspirovalo již dnes zmíněné setkání výboru pro financování a legislativu Rady vlády pro nestátní neziskové organizace minulý čtvrtek. Mě tam totiž docela dost překvapilo, když, abyste měli, asi vám nemusím tady vzhledem k tomu, kde se pohybujeme přednášet nebo představovat, co je to Rada vlády pro nestátní neziskové organizace a jaké má výbory, ale možná by stálo za to
vás podívat se do statutu té rady vlády a zjistit, jaká je vlastně zamýšlená úloha této platformy, která je určitě velmi výkonná a myslím si, že velmi vhodná pro střetávání názorů ze strany neziskového sektoru a státních institucí. Bohužel, alespoň jak já jsem měla pocit tedy z posledních, a nejenom tedy z posledního setkání na tom výboru pro financování legislativu, tak mi trošku připadá, že tak nějak přišlapuje na jednom místě a jak si nereaguje na to, co ten sektor potřebuje, a to v této chvíli především informace. Já se domnívám, že pokud na stránkách úřadu vlády a rady vlády pro státní neziskové organizace nenajdete jediný odkaz třeba na související weby ministerstev v souvislosti s rekodifikací soukromého práva, protože potom samozřejmě existuje určitá, neuvěřitelné množství různých informačních šumů a disinterpretací. Myslím si, kdyby tam fungoval nějaký pořádný web, kde by byly minimálně ty odkazy, já nevím, na ten kancel zmiňovaný, protože má slova na stránky ministerstva financí, na stránky těch aktivních neziskovek, které se vytváří v podstatě svoje vlastní, já nevím, třeba rada, Česká rada dětí a mládeže nebo nějaké jiné, které si vytváří svoje vlastní informační weby, aby ty svoje členy nějakým způsobem informovali, kdyby něco takového bylo, informace o rekodifikaci jako celku, o daňových změnách, o konkrétních daňových změnách, o spolkovém rejstříku, protože těch informací je obrovské množství. Stačilo by nějaký takovýhle rozcestník a domnívám se, že by tady tohleto určitě mohlo být přínosnější, než tam zmiňované, že bude nějaký seminář o nějakých trendech a tak dále. Z mýho úhlu pohledu jako teď jsme v nějakém bodu, kdy je spíše nutno nějakým způsobem reagovat na tu situaci, která nastala, nikoli bavit se o nějakých budoucích trendech. Samozřejmě to je taky důležité, ale teďka bych řekla, že je důležité se bavit o těch problémech, které aktuálně existují. Takže spíš bych chtěla směřovat nějak, nebo chtěla bych vám tak nějak dát nějaký impuls k tomu, abyste se třeba začali ptát, jakým způsobem tady tenhle ten orgán funguje, co by se tam dalo řešit, co by se tam dalo diskutovat, protože si myslím, že tak, jak je to jaksi v současné době vedeno, není úplně ideální stav, a ono to samozřejmě zaznělo i přímo na tom jednání toho výboru. Ještě bych měla zmínit jednu věc, a to je problematika souvislostí rejstříkových, které zde byly rovněž naznačeny. Tady bych chtěla říct, že zase některé ty otázky byly řešeny už na tom výboru, jak jsem hovořila před chvílí. V zásadě většina těch problémů, které souvisí s tou rejstříkovou agendou, je v podstatě technického rázu. To znamená, že neexistuje například formulář na přeměnu spolku na ústav, nebo že některé věci v podstatě se tam úplně správně nezobrazují. Tam ze strany ministerstva spravedlnosti bylo řečeno, že by do poloviny roku měl být ten systém plně funkční a měly by být vychytány ty chyby, které tam jsou, například, že tam mají uvedeno statutární orgán, nemají tam uvedeno statutární orgán, mají tam řečen výbor, nebo zde mají předsedu, tak myslím, že to jsou skutečně záležitosti technického rázu. Samozřejmě největším problémem jsou poplatky, ale to, jak jsem byla vyrozuměna rovněž z různých zdrojů, tady ta problematika je intenzivně řešená, v podstatě se připravuje vyhláška, která by měla tady problém, ale spolučasně vyřešit. Samozřejmě byla můžeme vést o tom nastavení, vhodnosti nastavení, osvobození od poplatků rejstříkových v návaznosti na stavu veřejné prospěšnosti, o kterém já třeba osobně nejsem přesvědčena, že tohle je koncept, který je asi ten nejvhodnější, ale to je zase taky záležitost budoucí debaty, zejména v souvislosti s připravovaným zákonem o veřejné prospěšnosti. Tak, takže to je tak nějak v rychlosti, co jsem shrnula, co jsem chtěla říct, a určitě budu ráda, když mě bude třeba interné teze rozporovat. Já moc děkuji. Takže teď jednu dvě, aby jsme dodrželi rovná pravidla pro všechny, tak jednu dvě otázky na paní docentku Kovářovou. Dobrý den, Aleš Prázek, Asociace veřejně prospěšných organizací. Já jsem si musel vzít slovo, protože teda tady
co říkali, možná není to stanovisko psáno z pohledu teorie práva, takže jsou zde některé formulace trochu jinak, trochu jednodušší, možná trochu jiná použitá terminologie. Pravda, nepracujeme s pojmem účel, pracujeme s pojmem poslání, takže to byla ta záměna toho poslání a účelu spolku. Ale hlavně jsem chtěl říct, proč to naše stanovisko vzniklo. My mluvíme o nějaké konkrétní situace, protože jsme asociace, která združuje 90 neziskových organizací a prostě to vyjádření ty členové po nás chtěli. A my jsme museli reagovat na situaci, která tady existuje, kdy v současné době dochází tady ke změnám, z občanských sdružení se staly spolky. Bohužel spousta těch spolků podle našeho názoru nenaplňuje základní znaky toho spolku. Jo, když se vznikly jako občanská sdružení prostě proto, že to bylo nejjednodušší a dneska poskytují služby, mají nějakou svoji organizační strukturu, fajn, jak říkala paní Hlomská, mohou zvážit samozřejmě, jestli by pro ně nebyla vhodnější forma ústavu nebo forma něčeho, nějaká jiná právní forma. Ale jde o to, že ta právní forma toho spolku, která už pro ně opravdu není vhodná s tím, že oni nepracují na členském principu, třeba nemají vlastně členy, tak jak by ten spolek měl být, ale jsou orientováni výslovně třeba jenom na to poskytování služeb, nebo, což je velký nešvar, spolek o tom minimálním počtu tří členů, tak jak to kdysi zákon umožňoval, funguje tak, že jsou tam všichni ti členové zároveň zaměstnaní. Takže zase ten účel,